Naprosto čus, lidi. Jsem Conan a vítám vás u 17. dílu gameplay série na hru Fallout 4. Jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady a připomínky nebo postřehy na tuhle sérii nebo na jinou, tak to prosím vás sdělte do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. Proč mluvím tak potichu? Protože je to už jako dost hluboko v noci, 2 hodiny v noci a nechci tu křičet. Je možné, že nakonec stejně budu křičet, to je možné. Minule jsme udělali tu pevnost a to bylo všechno. A pak jsem si říkal, kurňa, co dělat. Jako, vidíte v pozadí, že jsem opět v Energozbroji a tam je centrum Bostonu. Proč jsem v Energozbroji? Rozhodl jsem se jít do toho moře, ale neuděláme ten úkol, jenom tam nakoukneme. Pak už bude dost pozdě, takže za kameru něco zahraju a pak asi příště tam už asi půjdeme na, jako úplně, promiňte, úplně jako na ten úkol. Protože víte, jak nám dal ten chlapek ten úkol na tu farmu. Ale podívejte se. Hezké, co? S Paladinem tam půjdu. Jo, vy si asi říkáte, proč mám ruce v pořádku. No víte, jaký ten chlapek, co nám dal ten úkol. Tak on tam prodává za pár zátek i ty kusy dílu do toho energozbroje, takže jsem si to koupil a už jsem zase celý. No tam je ten hrad, kdybyste náhodou nevěděli, počkej, já vám dám i pušku, abyste to viděli. Jo, vidíte, akorát nejde vidět vysílač, protože to je daleko, co je vlastně tam dálnice, co to je, nějaká základna a maják a nic. Na tom ostrově nějaká pitomost. Takže on nám dal ten úkol a prodává i ty věci. Nakrmení vojska, takže my půjdeme teďka, se teleportujeme semhle. Tady jsem končil jeden díl, co vím, ale ne na západní straně, jo, tam jsem začínal, jo, jasně, tady jsem končil ten díl a tady jsem ho začínal. Obejdeme to sem, možná počkej, ten úkol se zářícím mořem začíná kde? Kurňa. Ježiši, on začíná takhle. Jo, takhle lidi, takže já půjdu takhle kolem té řeky, půjdu sem a pak takhle. A trochu tam vlezem, koukneme, jak to tam vypadá a ukončím to někde v něm, no. A pak se asi vrátím za kamerou a udělám nějaký vedlejšaky, jako myslím, hledání technologie a čištění Commonwealthu. To bychom mohli udělat okamžitě, abyste neřekli. Pak půjdeme tam a tak, no. Cože tady ne, ještě se pokoucháme krásným výhledem. Tam je ta pevnost, kde jsme byli minule a tak no. Kurňa, teďka je to docela tady pěkné, jako svým způsobem. Ale jako Assassin's Creed Odyssey i Origins má lepší dohlednost než tahle videohra. Největším rakodrap je asi tohle a je nedostavěný, nebo to tak působí. Kurňa, takže já se odteleportuju sem, aby jsme splnili tady tohle pitomost. Pak půjdeme tam, kde jsem říkal, a pak nakoukneme do zářícího moře. A to bude také jako všechno. Takže tenhle díl je takový takový bojově průzkumný. Teď to bude asi trochu déle loadovat, protože, jak se to říkám, no musí to naloadovat to náměstí. Já vím, že tam minule byly gulové a bylo to trochu na pěstíčku. No oni ty gulové tu jsou furt jako. Mimochodem bug s klečením nepřestal. Ale mám pocit, že dělá pouze, když jsem jako, víte co, v tom energozbroji. Kurňa, tohle je úplně pitomá zbraně lidi. Nabíjí to jako bojovou pušku a nejde to nic vylepšit. Jenom tady ta hlava jde, ne celé tady tohle. A pažba je jenom furt stejná, jenom že ji můžete prodloužit. A zásobník může být trochu delší. Mám pocit, že v Crysis byl větší výběr na tuhle zbraň. A animace nabíjení tam byla 100% lepší. Můžeme si přivolat posily, kdyby chtěl. Počkej, já jsem si vylepšil tu pušku, tu 50-kovou. Takže teďka ji budeme používat. Tam byla nějaká nová typ pažby, že to padalo AKčko. Že tady bylo jako, tady té části bylo jako jaký za AKčka, ta, jak si to říkám, hlaveň nebo před pažbí spíš. A chápeš, ne? Před hlavou nebo nějak tak.
A nebylo to moc pěkný, počkej, co jsem to chtěl, no tu pušku si vzít, jdeme. Počkejte, zabiju tu gula. To je ta nejsilnější zbraně, jsem vylepšil i poškození, že to střílí 91 poškození. Kurňa, co mám vybít, tady ty guly, že ano. Teďka je nádherný počasí dneska. V noci se to vypršelo a teď je hezky. Nevím, hle, já si kleknu a hlavní postava, teda já si odzumuju a úplně si hlavní postava klekne. Ona furt kleče, jako já to musím držet, jako ten klek. A pak musím vypnout a zapnout hru, to možná pomůže. Kurňa. Co to dělá, pro boha? Zase křičí mi v noci. Kurňa, to jsem nechtěl, co to je za ráži, zase. Kurňa. Ježiši. Jo, zase ber ty věci, aby... Jako proč jsem začínal jako přímo v té zbroji, protože vidíte, jaký mám přetížení. A za kamerou jsem udělal jenom to vylepšování té pušky a takový ty nesmysly. Víte jak, takže nebyl čas jako. To jako byl čas, ale když já prostě točím za sebou ty videa, tak není čas jako hrát za kamerou. Kurňa, proč jsou ty seky teďka jako? Seky pitomí. Já nevím, připadá, že ty seky jsou čím dál víc jako. V každém díle je aspoň jednou vysoké zatížení. Promiňte. Počkej, ale to je prý v nějaký budově, já nechci jako celý díl stravit tady tím úkolem. Kurňa. Já jsem hodil granát. Ne. Ty posily jsem zavolal. Kurňa. To jsem nechtěl. Ty otravné tady ty potvory. Já jsem téměř mrtvej. Ta pitomá puška se na to vůbec nehodí jako. Sice je silná jak prase, ale... Kurňa, teď se to musí nabíjet. Teďka. Ne dřív, jako. Super. No, teďka přiletěli zbytečně posily. Musím si dát steampack. Až mi leze na nervy, on furt kleká, jako. Ona furt kleká. Hm? Úplně zbytečně jsem je přivolal. Musím jít do té budovy, člověče. Zase si klekla. A já jsem nervózní z toho, jak kleká furt. Nevím, od té pevnosti to začal dělat v minulém díle. A je to pěkně otravný, jako. A já nechci! Proč do něho mám nastoupit z ničeho nic? Já si... Musím to furt sekat, jako i tady, jako. Já tam nechci! Já jsem to přivolal nechtíc. Nechtíc. A jo, tady. Super, když to sekají, jako venku, jako. Chápeš to? A člověk si říká, jo, teď půjdu do interiéru, tady to bude pohodička. Káves, a ne, tady to bude sekat ještě víc, jako. Kurňa, nechci dělat celou dobu tenhle pitomý úkol. Teď si nabíjej. Jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Dej si tu nejhorší možnou zbraň, pitomečku. A netrefuj se. Já se vůbec nemůžu trefit. Super, no. Ach jo, já jsem to měl udělat za kamerou, tohle se moc nehodí. Aspoň je to zase bojový díl, no. Po tom prydvenu. Kurňa, tak sedí tu pušku a jdeme. Musím to tady rychle projít, no. Aby jsme aspoň stihli ty farmáře. Nesmím to prohledovat, by to moc dělat. Jenže mi to nutí. Dělej. Neříkal jsem, že ten neděl bude průzkum, no říkal jsem to, no lidi. Ale stejně tu budeme lézt po nějakém metru, nebo co to je. Stanice metra, no. Super, teď po mně půjde ten eliťák, teda ten vysoký level. OK, musíme to rychle projít, jako. Nesmím prohledovat. Mě to nutí, neustále mi to nutí. Hele, v tom jsou taky šroubky.
Ne, tak ale nesmím to prohledávat. A tak když tu jsou nějaký drogy. Roze. Ej, co já mám s nohama lidi, hele? Prý jsou pryč, hele. To jsem se ani nevšim. To jako nemám moc velkou odolnost jako lidi. To bych pořád měnil nohy nebo tak jako. Pane bože, to je keše. Za kameru si koupím munici, no. Hej, jako, ale to, jako jsem si ani nevšiml, nohy pryč, jako. To je ale pěkně otravný, jako. Promiňte. To je pěkně otravný, jako, abych to pořád měnil. Ruce, nohy, hruď, hlava. Sem tam to budu používat v kritických situacích. Ne, ono furt klečí, mi to takhle leze na nervy. No dělej. Víš co, nechápu, kde je ten pláděn, jako nastoupil na ten vertibird a šluz, jako. Asi no. Až mi leze na nervy, že ona furt kleká, já nevím proč, jako. Netuším, jako vůbec mi nic se nepadá. Jdeme. Hezky, jak se to baguje tady tenhle frajer. Ježiš, on, a to byl nájezdník, to nebyl jako, no nebyl. Přišel jako, víte co, ten ghoul. Já řeknu, víte co, a pak to řeknu. To je zajímavé vyjadřování lidí. No, co tam máme? Zase tu trapnou zbraně, která má animaci jak nějaká zbraň v původní hře. Ona je úplně trapná, ta zbraně. Vezmu ji na rozebíračku, na rozborku, budu říkat ti. Bude lepší. Ježiši, oni je tu zabilo, je tady, ty frajery. No nazdar. Fuj. Oni tu spali. Dobrý napad spat v tunelech provezli kůlama. Ten tu spal, teda kdo tu chtěl spát, tak je pěkný, pěkně pitomej, jako. Možná ten díl bude delší, možná. Minulý byl kratší, tak ten bude delší, no. No. No super, ale. No. Super, ustřelil jsem mu i nohy. OK. Víte, co byl za mod? Bullet time, ten by se mi docela hodil, ten je lepší než tohleto. Než ten vátce, jako, se myslím. Super, už jsme to vyčistili, tak to je super. Ale co není super, že jsem totálně zraněný. Což je ta špatná zpráva, jako, kamaráde, na letru, no. Jsem si říkal, kde bude. Proč to furt je ten rozhlas, když to nefunguje? Hele, to je nějaký klíč. Půjdeme za tím chlapkem, který nevím, kde je. Já nevím, kde je. Kde je Safra? Nevím. On není na té policejní stanici, ne? Kde Safra je? Nevím. Promiňte. Ty lockboxy, nevím, k čemu jsou lockboxy. Nejdou otevřít totiž. Ježiš, to goodies je tady pěkně trapný. Krysy jet, teda jet na krysy. Žít a milovat. Aha, to je pěkný. Ale mám jenom jednoho, to Cotswortha, nebo jak se to kurňa říká. Ježiš, to jsem jeho... Aha, ale mese, co to je? Aha, to je trapný. Takže mu to nahlasíme, hele počkej, lepidlo, to musím vzít teda i lepící páska. Mám pryč nohy, nechápu, jak to nemohlo vydržet ty gůly. Je to pěkně trapný to brnění, že to vydržíte téměř nic, ty jednotlivé části brnění. Je to pěkně trapný. Jdeme pryč lidi, mělo by být napsané vyčištěno. Vyčištěno, jo no. A vysokoškolské náměstí, já jsem chápal, že to je to náměstí.
a ne stanice metra. OK, jdeme pryč. Najdeme toho Reese a pak jdeme tam, kam jsem chtěl jít na začátku videa. Jenom jsem to trochu protáhl. Jo, nájezdníky tu zabili ti gůlové, no. Hej, to je výtah, kam to vede. On je nefunkční, on nefunguje. Jdeme ven, tam to bude zase sekat. Hej, kde je ten paladin? On vleze do toho vertibirdu a šluz, že ano. Prázdné, super. Promiňte. Teď to bude načítat dlouho, protože to je náročné tamto náměstí a to v okolí. Vysoký zatížený. No jasně, no. Je to náročný jak prase. Já nechci letět tím vertibirdem, člověče. Hej, a kde je ten chlap? Hej, a kde je? On se teleportoval do prčic, nebo co? Hele. Jako ono je blbé, že tom energozbroji je ta mapa a všechny ty věci hrozně nepřehledný. Já nevím, kde je ten chlap. Nevím. Lidi, kde on je? Asi na policejní stanici. To je pitomec, on celou dobu čekal tady. To je takový pitomeček. No ano. Nejdeme tu prohledávat, to nemá smysl. Ach jo, bože. Já nevím, jestli budu tu energozbroj používat, protože teďka používám kvůli tomu, že jsem přetížený. A potřebujeme to na to zářící moře. Jenže teď nevím, jestli tam mám chodit, jestli mám plnou ochranu, protože hele, člověče. Když jsem prostě, nemám ty nohy, protože jsou zase poškozený. Tady by vám to mělo napsat život, těch noh. Jo, jsou čudu, health nula. Jsou čudu. Vydrží totálně nic, jako. Je napsané 51%, což je asi norma větší jako odolnost, než když to nemáte. Ale jako víš, jako já se stejně asi budu muset naladovat, tam je fakt silná radiace, protože tam spadla ta atomovka. Super, to úplně mi rozpaluje penis, jako jak furt klekám, jako. Bože, proč jsem vyhodnotil, že nejlepší cesta sem je takhle? Aha, nevyhodnotil jsem to špatně. Musí ten chlapec být vevnitř, je to pěkně otravný. Já jsem vám slíbil, že ukážu to letiště. Letiště toho Bostonu, kde je to bratrstvo, že jo, je to pod tím Pridvenem. A nějak se mi do toho nechce, lidi. Kašlu na to, ukážu vám to jiném díle. Nevím, jestli to je nějak důležité to letiště, jestli tam jsou nějaké questy nebo co. Ano, pane. Super. There's plenty more locations out there that need clearing. If you're interested in heading out on another mission, you let me. Jo, no, nevím. Tak já aspoň vezmu ten úkol, abych věděl, co to je. See you in the target. Okay. Vyčistí lokaci stanice Bedford. Aha. To je kde, pro boha? Stanice Bedford je tady, protože to tam, pro boha. U autokina, tam už je 7 lidí, ale postele tam jsou tak na 3 lidi. Hm, to je pěkně pitomý. 15 lidí, OK. Takže už jsem vám to slíbil, takže tam jdeme. Počkej, já dám nakrmení vojska. Promiňte. Kurňále, štovou mě, že mi to zničilo ty nohy. Půjdeme do toho tunelu, kde jsem chtěl. Jo, vlastně my jsme vevnitř, já zapomněl. Počkej, dokážu to no nemůžu. A to mám to, abych to mohl odemykat, to je nějaký divný. Hackovat můžu nejtěžší jako počítače, co jsou zaheslovaný, ale jako zamky ne. Nevím, je to divný. Tak jo, tak půl hodinka na to, aby jsme se tam podívali do toho moře a vyřešili ty osadníky, teda 25 minut vlastně. Vadí mi ty seky, já jsem to neměl tak omodovat. Ale Bull omodoval Skyrim a má tam 475 módů, člověče. Jde mu to dobře, ale víte, musíte brát, že ta hra je starší, je ještě na minulé generace. Že jo, vlastně když nebereme ty ještě ty nové, co jsou jako nové, jako současné.
ale jako ještě budoucí, tak na minulé je ten Skyrim. A ještě musíme brát, že Fallout 4 je jako na tuhle generaci a můj počítač je hodně slabší než Bůhův. Takže tak. Já se konečně tam teleportuju. Ježiši, takhle vypadá hrozně brutálně drsně, kamaráde. Jo, to je to brnění, co používám. Ono je docela dobrý, no. Ale běžeš zakrývá obličej. Promiňte. Ale aspoň máte u něho jistotu, že vám se nezničí to ty brnění, no. Což je docela blbost, protože hle, jako nechápu, jako ty nohy hned odpadly, jako. Tak bych si kupoval nový nohy zase. Pak jeden fight s gulama se mrtvej, jako. Ne mrtvej, ale víš co, jako. Kurňa! Má malo života a postava chce neustále klečet, jako. Super, no. Musím si nakoupit za ty předválečné peníze. Já jsem dlouho nebyl jako za předválečné peníze tu munici, no. Mě teď třeba vůbec nepoužívám toho kluka, jako, ale vůbec. Tak to má být jako poslední zbraň taková krizová, no. Jo, počkej, kolik je hodin? 1 hodina odpoledne, takže bude krásně. Jako upřímně, tu jižní část mapy vůbec neznám, to už jsem asi říkal. No, znám tam jenom zářící moře, nic jiného. Ty bažiny, nebo co to tam jako na mapě vypadá jako močály, tak to jsem neviděl. To vypadá tak pitomě, jak má tu pistolku, ale to vypadá, kdyby neměla vůbec žádnou zbraň nebo nějakou hračku. A jo, my to musíme přejít tady, ten most. Jo, jak nás ten pes vedl, jinak to nepůjde, no. Jinak radiačka. Jako energozbroj by to nemělo být tak hrozný. A radši to jako, no nevím, počkej. Aha, aha, takhle půjdem. Já si dám ten odolnost proti radiaci, protože to se stejně bude už hodit. Nevím, jakou dlouhou účinnost to má ta věc, jako. Ten hrad X to je, mám pocit, odolnost na 10 minut, aha. Tak to je docela dost, jako. 100%, jako. Takže to mám 151, aha. To je super. Takže teďka by ta ochrana měla být v pohodě, ale proč to dává tolik, když energozbroj dává 50, jako. No jo, ale musíte ještě počítat nohy a ty jsou pryč, jako. Což je blbý. A tady někdo udělal táboráček, to je pěkný. Ježiši, tady je to celý zatopený, kamaráde. To je špatná zpráva. Protože ta voda je úplně jako, víte co, otrávená. Někdo ji za těch 200 let nevyčistil. A asi se nepročistila. Protože taky ty věci z těch atomovky asi se dlouho drží v té vodě. A 200 let nestačí, třeba to musí chtít tak nejmín, tak třeba 5000 let, 10 000 let, než to vymizí úplně z té vody. Nevím, já nejsem žádný jako chemik, jako. Počkejte, kolik. Aha. Jo, vlastně v energozbroji nejdete po hladině, je moc těžká. Takže jdeme, jako víte, jak. Což je docela drsný. Já docela dost, jako mi to vzalo tu radiaci, ale už je to tady, hele, 90%, jako to se mi nelíbí, jako. A to mám ochranu 150, jako. Jedna. A to musíte počítat, že jsem si dal ten Red X, jako. A se mi to nepomohlo. Ej, tady to padá docela pěkně. Já jsem původně chtěl hrát i s tromama a... Ježiši. No. Umři! Kurňa! Ještě další pitomíčko? Asi ne. Já si musím dát ten steampunk, bohužel. Je poslední. To, já jsem chtěl, aby to bylo více trávy zelené a stromy měly listy, ale vidíte, jak to jede, někdy blbě jako i venku. A s těma listama by to bylo horší, ale jako teďka by to bylo hrozně pěkný, si myslím. Já to tam, jako já ty mody tam mám, jako. Jenom je nemám aktivovaný. Další čoklové, super. A to nějaký super čoklo.
Hezká tlama, frajere. No. Bum. Ježiši. No pojď. Kde je ten frajer? Jak léčím, že ano? No jak jinak, to je prostě klasika. Ty já docela rychlá kedence toho Glocku. No pojď ty malý trapáčku. Pane bože, kolik těch čuklů tady je jako. Zabíjení čuklů je tohleto akorát. A docela jako hodně jako to rychle střílí jako ten Glock. Tu Winchesterovku nerad používám, protože než se to natáhne a nabije. Jenže už nám moc nezbývá nábojů. Tady je to docela pěkný, no, ale to taky dělá, že svítí to slunce. Já neklečím, což je náhoda. Hele, co to je? To tady jsem v životě neviděl, jako, protože já jsem to v životě nebyl v téhle části. U té řeky. To je pro mě úplně nová lokace v životě. V této videohře. Mostíček. Vysílací stanice. Aha. Slepice trapný, které mi lezou na nervy. Aha, aha, takže nic. Já jsem na ničem uvažoval teďka. Teďkom. Jo, počkej, takže tady se už jde. Jo, tady nějak začíná ten úkol, ale chci dojít tam. Hej, možná uvidíme ty močály, protože ta řeka vlastně teče jak. A jo! My jdeme proti proudu, ta řeka teče a vlívá se tady někde. Jak je letiště. Letiště. Nevím, jak se ta řeka mimochodem jmenuje, takže to vám neřeknu. Nevím, jaká řeka teče Bostonem. To já nevím. A opravdu to jsou močály. Což je pěkně trapný. Takže lesy, močály a město. Hm. To není moc zrovna dobrá paleta. Ale to město je docela dobrý, no. Je opravdu močály, ale vzhledem k tomu, že oni přidali ten Far Harbor, což je vlastně taky jakoby močalovitý ostrov, a něco takového přidali i do ve trojce, což bylo taky takové DLCčko. Jestli se nepletu, tak trojka měla 5 DLCček. Jako nějaký dobrý, nějaký špatný. Já jsem hrál téměř všechny, Což já většinou DLCčka nehraju poslední dobu. Sice si brousím zuby na DLCčka Odyssey, Just Cause 4 a ještě nějakého DLCčka. A Zaklinače 3. Je to hodně, no, ale nějak se mi nechtějí ty hry hrát, oni většinou jsou dlouhý, třeba ten Odyssey nebo právě ten Zaklínač. A nemám chuť ani toho Zaklínače hrát znova, jako. I když jsem ho dohrál jenom jednou v době vydání. 720. Teda měsíc po vydání. Na konci června to bylo. Asi. 720. Medium kvalita. Ještě špatný konec, kdy prostě Ciri se nevrátila z toho teleportu, takže víš jak jako. Takže tak. Kurňa, to je blbá animace. Ok, nějak tam dojdem a pak jenom nakouknem. Doufáme, že to vyjde na tom. Já si budu muset udělat ty obvazy, chtěl jsem říct bandáže. Ty a tady mi ty stromy přijdou jiné, jako. Počkej, to je někde tady, nebo co? Nevím, jako lidi. A je zajímavé, jak v té krajině těch jako staveb málo, jako. Mezery třeba i 500 metrů, jako. To přeháním. A v tom městě je to vedle sebe, no fuj, to je hnus tohleto. Radši dám bullet time na to, teda vac. To je hnus tohle, se na to jí dívat, jako. Super. Fuj! Já to musím, no fuj, jako já se na to nedokážu koukat. Ale já to musím zabít. Fuj. Fuj, koukat se na to docela bolí, jako. Ježiši, tady je to kolik goodies, jako. Hele, to si dám, co to je za šaty. Co to máme, molotov, koktejl, další peníze. Takže asi mám tak 200 typu, možná. Radio,
Fuj. Že jsem si toho nevšiml dříve. OK. Jako tady to muselo hodně bolet, protože vidíte, že tady ta atomovka spadla. Mám pocit, že ten kráter je až tady, ne tady. A to muselo hodně bolet ty lidi, protože víš jak jako... Jo no. Protože dál už nejsou stromy, tam není nic, tam jenom prostě holata, jak se to říká, bez stromu, ani tráva, mám pocit. A mlha tam je nějaká takový, jako, no nevím, uvidíte sami. Je to něco jak No Man's Sky, ta toxická planeta. Něco v tom stylu. Nebo radiační planeta. A jako to docela pěkné, jako. Další muchy, nebo co? Pošlu jsou záchody. Co tu bzučí, kamaráde? Nevím, počkej, co to je. Předválečné peníze, teda dolary. No nazdar. Další humusák. Fuj, já to musím vidět zblízka, kamaráde, to je hnus. Ono to nezabilo. Fuj, to já nesnáším. Fuj! Ne, to nemůže umřít lidi, to nemůže prostě umřít. Ha! Fuj! To je hnus tohle, se na to dívat jako. Fuj, teď budu mít noční mory z toho. Vzhledem k tomu, že tohle je poslední díl tohoto dne, tak budu mít z toho pitomce noční mory. Já to jsou opravdu bažiny lidi. To jsem poprvé v životě. Vždycky jsem to viděl jenom na mapě. Opravdu to jsou bažiny. Ach jo, mohla to být nějaký hory. Jak, já bych bral nějaký hory lidi. Hele, tady nějaký městečko, ne? Ne? Nebo to nějaké předměstí? Ještě Bostonu? Nějaké městečko v bažinách? No já nevím, jako. Jako ve Falloutu trojce nebylo jako normální mapě jako bažina, tady ano, no. Jenom v DLCčku tam bylo. Ale proč tady dali bažiny, když v DLCčku jsou taky bažiny? Já bych si dal nějaký hory, jako. Podívám se Garandem. Opravdu, to jsou bažiny, hm? To není zrovna lokace, co chci vidět, jako. Ach jo, musí to tak hodně zabírat tu jako herní mapu. Bral bych cokoliv jiného. Tak 4 lokace. Normální lesy, město, bažiny a radioaktivní pustina, no. No to se dá, no. Jenom mohlo být ještě něco více, jako, ale co chceš, jako postapokalyptické pustině? Já zase klečím, super. To je tady, ne? Jak jsou ty sochy? Co to je? Co to je za památník tady? To je tak pitomá zbraň tohleto. Kdyby jsme byli ve Westernu, tak beru na divokém západě, kde všichni mají takové zbraně. Nevím, co to je. Nějaký najezdnický jako památník, nebo co? Ten děl úplně bez dialogu. To je taky zajímavý. Oni tu spali, no tady bych nespal jako. Tady za chvilku ta pustina, no. To moře. Nevím, proč se to tak jmenuje pitomě. Počkej, kde oni jsou? Nikde tady. To zase je odemkne, že ano? Pane bože, tady. Už je vidím. Tady je takové jakoby mlha, nebo to dělá to sluníčko, asi. Tady jsou i děti, chudáci. Hezky jsem to řekl. A jsem tu ještě přišel jako za bratrstvo, že i tak vidí, jako i vypadám, člověče. Tak to jsme měli, teďka nakouknem do toho moře a to bude všechno lidi. Já mu to odevzdám ten úkol, nebo nakouknem a na konci mu to odevzdám ten úkol, asi no. Jenže to bych zase musel jít do prděveno, kde to seká, jenže už jsme tam byli celý díl, no. Ježiši, tady žijou, hele. 3 postele. OK, já jsem žádnou posteli, co je tak malá, neviděl jako ve té hře. To je poprvé. Jak to počítá, že tu budou děti? Já tady to asi nejde upravovat lidi. Nevidím tu dílno. To je zajímavé.
jako dobrý, ale to je jak v hororu, hele. Tu žijou a pár metrů už začíná bažina, hele. Fuj. Ježiši, proč ta bažina má jako takovou atmosféru, jak ta ze Zaklínači trojce? Trojky, no. Trojky. Přesně tak, podobná atmosféra. Nebo ta Metro Exodus. Jenže tam byl i sníh, jako. Jo, oni jsou přímo na okraji, lidi. Hej, tak tam půjdem. Doufujeme, že jako, jo, Valentinem jsem tam měl jít, ale to jedno. Jo, půjdeme takhle a tady už to půjde cítit, jako. Nebo už tam nebudou stromy, no. Hej, ta silnice vede někam tam. Proč to je tady jako nakreslený, když tam nejde jít? Jako zařít, jo, vidíte, protože hele, tady, já vím, proč to asi je udělané. To je kvůli zařícímu moři, proto je to tady rozšířené, jo, je. Protože koukněte, tady nahoře to není rozšířené, tady taky ne. Jenom tady ve spod a tady na západě, kvůli tomu moři. Jo, to mi nedošlo, lidi, aha. Jenže to nabývá dojmu, že jde jít jako i tady všude, jako, že ano. Jenže to nejde, jako. Škoda. A tady jako ta linie neplatí, tam fakt vlezete a ona ta linie neplatí. Protože jádro je teda jako střed, uprostřed toho není jako tady, jak si můžete myslet to jezero, to ne, to je až tady. Ten střed toho, kde ta bomba dopadla. Teda jako nedopadla, ale jako na tu krajinu dopadla, protože atomovka přece nedopadá přímo na zem, ale nad tím a udělá tu razovou vlnu. Jestli jsem pochopil dobře. Promiňte. Takže tam jdeme, tady jsem opravdu poprvé v životě a vypadá to tady jak Zaklínač trojka, nebo co jsem to ještě jmenoval. Možná nevím, co to bylo za videohru, už jsem to zapomněl. Jo, je to takový průzkumný díl, jako trochu teda boje jste se dočkali, ale jako víš co, není to nic extra. Hlavně na začátku těch gulů, no. Co je zas tohle? Ten chlapek se tu nebojí žít takhle? Jo, tam to začíná, vidíte? Pane bože, já mám i docela strach. Kurňa. Proč začal pršet? Já tam nechci jít v dešti. Počkej, co je tady? A! To je trapný pokročilý zámek. Já jsem zakřičel ve 3:15 v noci. Paráda. To je obranný systém, co? A já si tu dohrabat ve věcech, jako služební puška, MP5, ale mi to jedno. Kurňa, tu něco je. Kurňa, co to je? To je dobrý bureček. To je normální Terminátor. Teda Terminátor ne, ale to, co měli Terminátoři, ty tanky, nebo co to bylo? Teda Skynet, ne Terminátoři. Pane bože, odkud se to vzalo? To je asi obranný systém, že ano? Kurňa! Fuj. Pane bože, to vybuchlo jak atomovka. Já jsem téměř mrtvej, lidi. Kurňa, to vybuchlo jak atomovka, nic z toho nezbylo. A jo, zbylo. Kurňa, co to měla? Rakety, měď, nukleární materiál, nějaké divné kulky. A motor. Kurňa, ten byl drsný. Začal pršet, lidi, to není dobré. Nevím, jestli tam platí taky ten deštíček, nebo jestli ten deštíček tam zmizí. Nevím. Promiňte. Škoda, musí být tak hnusně, bylo taky hezký sluníčko. A nejenom taky hnusný déšť. Kámo, ale jestli to má vydržet to brnění tak málo, ale bojoval jsem s tím robotem a že mám levou ruku, jako člověče. My tam ani nemůžeme nakouknout. Já jsem vám slíbil moře, jenže do té doby, než jsem tam dolezl, tak nám je první pohladili, člověče, počkej. Proč už jdem, to je na 10 minut? A ono to asi 10 minut už bylo, že ano? Aha. První pohladí gulové, zničí mi nohy a pak ten pitomec.
A jo, ta silnice vedla zrovna tam. To je hezký, no. Ježiši, takhle to má ještě větší atmosféru. S tím deštěm. Deštíčkem. Rainem. Rain. Já budu mluvit anglicky, to se mi lépe vyslovuje. A tady asi neplatí deštíček. Dešť. Aha, vidíte? Už mi to ukazuje tady. Proč tady mám značku? Ale ono se jde, no ten Virgil je buď tady, nebo ještě dále. Nevím. Vidíte, jak už tu najednou přes... Jo, tu vedla silnice, ale víte co? Byla zničena. To atomovkou. Vidíte? Safra musí nusně pršet. A já si musím dát Red X. Jako, myslel by ten přechod najednou, jako prostě žádný stromy a začíná totální pustína. Kurňa, to vypadá dobře, ale mám z toho takový strach, jako takové svírání v žaludku. Z toho, že jdu někam, kam nemám chodit. Kurňa, kde to je tohle? No, za kamerou tady plno věci vyřešíme, jako. Vidíte, že najednou ty stromy přestaly. A jsou z nich jenom totálně mrtvé stromy. Jako i ty stromy jsou mrtvé. A ze začátku to jsou asi kmeny a pak jsou přímo ty, jak se to říká. Super. Radiační bouře, lidi. Radiační jezírko. Kurňa, ta radiace stoupá brutálně. Vidíte sami. Kurňa, o něco jsem zakop. Vidíte? Jako kdybyste byli najednou úplně nikde jiný. Jo, jak na toxické planetě, no manické. Ne toxické, ale té radiační, co je taky no manické. Stoupá to, ale pomaličku. Kurňa, tady je to brutál, hej, já se připadám jak na nějaký pouští. Super. V Oblivion pouští nebyla, protože to byl země, kde byly stromy a lesy. Jenom lesy mírného pásu. Ve Skyrimu byl sever, takže pouště tam nemohla být. No a ve Falloutu 3 těžko, protože tam jako mohlo být jako tohle, ale nebylo to tam. Nevím proč, tam nevím, kde ty atomovky dopadly. Megatoně, tam byla atomovka, nevím, a tam byla nevybuchla, tam právě nevybuchla ta atomovka. Vidíte teď, a deštíček to platí, dešť. To může pršet, já myslím, že ne. Vidíte, je to docela rozlehlý, jako docela dost rozlehlý. Jo, ta silnice asi vedla nějak takhle. Déšť, nebo rain, hej, ono mi to zamrzlo, lidi. Kurňa, blbý automatický ukladání. Tady je nějaká jeskyně, nebo co, podíváme se tam. Ale mám málo života, hrozně málo, jako. Kurňa, super toxické jezírko. Hej, fakt, jako. Jako, tu jsem byl předtím, ale... Jako připomíná mi to, co jsem byl v No Man's Sky, což bylo jako potom, protože tohle jsem hral logicky dříve. Párač, super. Ten by mě pohladil, on si mě všimnul. No tady budou nejhorší obludy, čověče. Totální nejhorší obludy, jako. Jeskyně. Tam nejdu. Ježiši! Kurňa, tak ten je drsnej, lidi, já jsem si tu zasekl. Ty, tak ten je hodně drsnej. Já mám blbý zbraně. No, nedám. Já jdu po nějakém jezeře, že ano. On je mrtvej? Ty, já jsem ho zabil. Já jsem ho zabil, lidi. Ale jako jsem po nějaké vodě hnusné. Nějaké břečce. Ty, já tady to čím dál větší brutál. Všimli jste si, jak jsem hlouběji vevnitř, že tu nejsou ani ty kmeny? No, nejsou, no. Je to totální pustina. To se mi líbí. Konečně nějaká pustina. Jako naposledy pustina, co oni udělali, bylo Morrowindu. Jenže tam jako byla ta sopka, takže to šlo pochopit lidi, že tam byla ta, jak se to říká, no ta sopka, no, takže tam byla sopečná pustina. Ale pak dělali takové krajiny, severskou, mírný pás, že se to prostě nehodilo, jako. Což byla škoda, no. Protože třeba lokat to v Oblivionu, tam jsou bažiny, mírné lesy, jako lesy mírného typu, teda, co to melu,
prostě lesy, jaké jsou v mírném pásu. No a pak je tam ještě hory, no. A jako takový nudný lokace, no. A no, ve Skyrimu jsou jenom ty severské lesy a lesy v Riftenu, ty břízový. Jako tam je toho o ně víc, tam je ta diverzita větší. Taká pustina je jenom trošku ta, co se jmenuje průrva, nebo jak se to tam jmenuje. A to je trochu bažina zkombinovaná se stupečnou pustinou, ale ta je malá, no. No a tady se mi to líbí nejvíc, jako. Je to fakt jako brutální pustina. Škoda, že Morrowind je tak škardý. Podívejte se, jak ta radiace je fakt brutální úplně. Kurňa, kolik máme? To už je 45 minut, lidi. A já musím někam dojít k nějakému bodu a ukončit to, lidi. Protože dřív tady umřu na radiaci a ještě na bloudění. Ještě jsem slíbil, že toho chlapa mu dáme ten úkol, že ano. Ale kašlu na to. To udělám za kamerou. Dojdem k tomu, kde ten chlap se schovává, abych se mohl tam teleportovat a uděláme to příštím díle. Jestli nás nezabije radioaktivní škorpion, což je docela možný. Nevím kde. Kde? Aha. Oni totiž malej je. Musí tu pršet? To zhoršuje viditelnost. Kurňa, zase mám tu pitomou zbraň. Kurňa, ta zbraň nabíjí. Já se nemůžu trefit. Klasika. Nevím, do čeho střílím. Už je mrtvej. Dař Bůh. Dojdeme tam. Ten díl se asi bude jmenovat Zářící moře, i když Zářící moře je na konci. Hej, ta radiace hrozně leze nahoru. Čiže, co to je? To nějaká radioaktivní voda, nebo lava, nebo... Kurňa, co to je, hele, podívejte se. To je hnus. Hej, to jsou nějaký kmeny, tady je to fakt jako Mordor normálně. Radioaktivní Mordor. Tam je nějaký bunkr, tam skončíme. Ano, to pokračuje dál, lidi, to pokračuje až za to jezero. To už jsem vám říkal 10krát, že ano, ale abyste to nezapomněli. Nemám nejhorší zbraň tady na tuhle lokaci. Já tam dojdu a ukončíme to. Tam to s tím chlapem, jak jsem říkal, tak to udělám za kameru, že mu to řeknu, že jsem ty farmáře vzal ty zásoby pro bratrstvo, že jsem je vyzvedl. A rozlučíme se tady té brutální radioaktivní pustině, až tam dojdu. Víte, co nejhorší, že tady jako ta viditelnost není zrovna super epes rádes. Ale ten déšť, co začal před tím, než jsme tu vstoupili, je brutální jako. Zrovna. Ale ty paprsky, hele, ty paprsky. Sluneční. Kde to je, čověče? Ježiši, co to je? Ta radiace je ale šilená, kdybych neměl energo zbroj, tak bych to umřel. Ty, já se připadám jak někde, no prostě na toxické planetě v No Man's Sky. No ale pamatujte, No Man's Sky by bylo vždycky nějaký život a organismy tady jako jsou, ale tu by byly i rostliny. Kráter Atoma? Cože? Počkej, lidi, takže já jsem zase kecal bláboli. Promiňte, no. Ona asi nejde jít tady za ten okraj. Já jsem myslel, že jo. Takže ten kráter, kde ta atomovka spadla, je tady. A já jsem myslel, že to je až tam. Ale já si pamatuju, že jde jít až za tu mapu. No, taky jsem to hrál před 5 lety. Tady je mimochodem brutálně radiace. OK. Cože? Jako kde se ten chlap tady vzal, kamaráde? Jak to dokáže přežít? OK. A jak oni to dokážou přežít?
are not one of Adam's chosen. Save your judgment for those who care what mortals think. I'm looking for someone named Virgil. Virgil? Yes, we know this Virgil. What do you want with him? I just need some information from him. I see. In truth, this Virgil has caused some concern. Some believe his presence is a front to Adam. He came to trade with us on a few occasions. We have had little other contact. A kde je, jako? Find him southwest of the crater, living in a cave. I would... Aha. Jo, je to, jde jít za mapu. On ještě hlubý, to uvidíte příště, no. Já to tady končím, tady u těch totálních magorů. Řeknu vám totální blbost, ale upřímně vám to řeknu na ferovku, jako, abyste jako to slyšeli. Hele, já, když jsem to byl poprvé, když jsem to hrál poprvé, před 5 lety, já jsem to vlezl, říkal jsem, pane bože, tady je to brutální radiační peklo, chápeš to? Říkal si, pane bože, tady je radiace, vidíte sami. Chápeš, ne, jako, je to totálně jak někde na radiační planetě, jako Nomad Sky. Ty tu přijdeš, tu normálně baráky, a přijdeš a tam normálně klečí chlap. Já jsem byl tak zklamaný, lidi. Já jsem si říkal, co to ta Bethesda zase vymyslela za nesmysl. Nevím, jestli to bylo v původní hře. Možná jo, možná se pletu a obvinuju Bethesdu zbytečně, ale prostě ty přijdeš do krateru, kde je totálně radiace. I v energozbroji mi to lidi sami vidíte, ubírá hrozně moc, už mám téměř půlku radiace, počkej. Jo, hele, půlku téměř, 60 jako tam mám. Chápeš, jako, já tu sotva přežiju a oni tu prostě klečí melou, že atom a tak, nějaký totální fanatici, jako. Chápeš, no. Takže příště půjdeme hlouběji do toho moře, za kameru udělám zase nějaký úkoly, donesu mu ty zásoby, co jsem nabral u toho chlapa. A to bude všechno, už jsou stejně 3 hodiny v noci a už je 52 minuta. Já jsem říkal, že ten neděl bude delší. Takže to je tak všechno, já příště víc hlouběji za tím chlapem a já udělám nějaký vedlejšaky a to je tak všechno. A možná budu mít nějaký nový zbraně a vyšší level, je to možný. Takže vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady, připomínky, postřehy na tuhle sérii, na jinou, tak to prosím vás napište do komentářů ve sekci pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. A to je všechno, no. Jenom je to také zklamání, jdete prostě tu pustinu, je tam brutální apokalypsa, totální mordor a na konci v krateru, kde je největší radiace, jsou prostě nějakci fanatici, co jsou nesmrtelní. Já vím, že to opakuju dokola, ale prostě je to takový trapný, jako, jak tam můžu přežít, žít je to nesmysl. Takže naprosto nazdar lidi.